si otevací jmenom počítač. Ano, ano, ano. Ano, ano. No, tak já jsem dneska nějaký koupil. Ideme sa na něho pozrieť. Idem prvý, já jsem si ho koupil. Omega. Cool, Miška. Ideme já. My budeme pozorovat s toma. Dobré, čau. Tak si? Ano. Už idem. Co si myslíš, že to bude? Lá. Sorry, Bonnie. Nevadí. Foxy? Ano. Tak v pořádku. Číka. Co si jdeme potřít? Ničo. Tak. Ano, yes. Ale veď, ale, no. Freddy. Au. Pomožte mi. No, takujem vám. Dobře, ticho. Oh. Co měl, to se měl čtivša. Oh my god. To čo bolo. A vy se toho bojíte? Já ne. Já nie. Já jenom trochu a asi pojedem. Můj oblíbené. Půjdeš s námi? Je velký Freddy. Jsou zlý. Suzli. Pojďme se pozit zajtra zase.